Jdeme dovnitř. Tak to vem. Jdeme dovnitř a vidíme, co pro vás natočíme. No je to teda pěkně temný. Budeme se podívat k mohle. Možná tam započneme první měření. Proslýchá se, že údajně by se tady měla pohybovat entita hraběnky. Kurva, to vypadá pěkně strašidelně. Takže teploměr, spektroměr a magnetoměr. Takže tady máme přístroj pro komunikaci se záhrobím. Vysílá to, takže to střídá rychle frekvence. Budou to letadla. Budou no. Měřič magnetického pole. Něco jsem slyšel. Já taky. Začínáš se bát? Nic tady není, ale. Takže my se teď rozdělíme, prozkoumáme to tady a sejdeme se zase tady. Snad se tady sejdeme oba dva. No když přijde jenom jeden, tak... A nebo víc. A nebo víc. Jinak to dopadnout ani nemůže. Takže jdem. Co? Co mě strašíš, vole? Slyšíš mě? Slyším tě, no. Slyším tě dost dobře. Já jsem tady slyšel teď nějaký šramot. Tady hned zazní nějaký barák, kde bydlí lidi, vole. Tak to chceš bydlet u takovýhleho hřbitova? No spíš nechceš. Jsem na nějaký skládce. Cože? Je tady nějaká skládka. Jakože bordel ze hřbitova. Jasně. Rozumím. Zatím nic nebezpečného nevidím.
Jediný, čeho se zatím bojím, je, že nás tady někdo nachytá a vyhodí nás. Všechno to tady vrže. Já tady mám úplný klid. Žádný duchy nevidím. Ani přítomnost. Jak jsteš na tom? Já už jsem zase zpátky. Já to měl docela krátký. Co? Slyším auta. A letadlo. Ty hlasy jsi neslyšel? Ne. Tak dobře. Zrovna jsem říkal, tak tady pro kameru. Praskla větev, no. Nějaký zvíře. Dobrý. Tak vyzkoušíme měření. Musíme se zeptat, jestli tady s náma někdo je. Takže dobrý večer. Pokud tady s námi je ještě někdo, můžete nám bliknout, ať víme, jste tu s námi? Třeba do zeleného nebo do žlutého. Slyším kroky. A taky. Čo, a tohle mi bliká jak sviň. Cože? No, to bylo asi u toho. To jsi blížko. No to nevím, vole. Jsem se takhle nahnul a tady to blikalo. Byla nějaká nárazová vlna. Jo, ty vole, to jsou ty dva týpci, já jsem na ně úplně zapomněl, ty vole, jsem se jich lek, kurva. Tyhle týpci vypadají spokojeně. Můžete nám ještě jednou bliknout? Ať víme, že to nebyla náhoda. Zelená nebo žlutá. Nic. Tady je ticho. Úplně. Jediný rámus tady děláme my. Co? Záznam zastaven, došlo k překročení limitu. Jakýho limitu? Nevím. Normálně to zase zmáčkni, ne? No, a zase to běží. Nevím, co znamená jako limit. No a kam jdem teda? Tak nejdřív tam a pak na druhou stranu. Tam? No. Tak jo. Jsou domorodci tady bydlej. To je jako mrtví, ale bydlej tady z podstatě, protože tam je napsáno Noutnic. Zpětev, sláva, Tak já nevím, zkusíme to tady. No, tak to zkusíme tady.
toho kufru, vole. Ti říkám. Jak někdo u kufru? Nikdo tam není. Je dobrý. Nepáš, vole. To byl odraz v náhrobku mých nohou. Vidíš to? Co? Ten odraz. Já nevidím žádný odraz. Jdi to dolů. Jo, tamhle, jasně. Jo. A jo. To je hustý. To vypadá, jako když to někdo prostě svítí. No. Maličku. A tak malý hřbitov je tady docela dost hrobů, co? No. Asi tady lidi baví hrozně umírat. Jdeme tam uhýla. Co to drží v ruce, viď? Slyšel jsi to, viď? Jo. Slyšel jsem to. Pořád tu nikdo není? Řekněte mi, jestli ano. Co? Kde tamhle? Měl pocit, že tam se viděl světlo. Žádný světla nevidím. No, to je zrádný, že tady je odraz od těch náhrobků totiž. Jo, no. Ale to prskání je docela o nervy. Jo. Jako mně nepřijde, že by se to ozývalo z korun stromu teda. To není z korun stromu, to je spoza toho hřbitova. Tak jako by se to ozývalo za hřbitovem. No. Takže teď letí to letadlo, já nic neslyším. Nic? Vyzkoušíme spektrometr. Spektroměr. Spektroměr. No, to vyzkouším. Čo myslíš, že to bude hlas? Co to bylo? To bylo hodně, vole. To bylo hodně, Jako viď? kámo. Ty krávo, úplně se mi rozbušilo srdce. Z toho. Nevím, co to je. A moc se mi tam nechce to jít prozkoumat. Mně už se tady přestává líbit. Nachází se tu s námi někdo? Jste žena?
Bylo vám učiněno příkoří? Kolik vás tu je? Jste tu sama? Ale malé jsem ohluchnul. Jsi to vypnout, vypni to. Myslím, teď tady Kurva, na tohle webookem nevidím. Co to je? Co to za video? Postočil. Teď tam někdo prošel. No. Tamhle, vole. Když to bylo úplně jasně slyšet. No, musím uznat, že čím díl tady jsme, tím je to strašidelnější. No. Ale tak je to hřbitov. A zase ten retardovaný křeček. Srček. Řekni, co se teď stalo. Z nějakého nevysvětlitelného důvodu nám přestávají fungovat zachytávací přístroje. A Odešla nám jedna GoPro kamera. teď se vypíná tahle hlavní a jsou tady slyšet všude kolem kroky. Rozhodli jsme se, že se budeme podívat na to místo, odkud přicházejí ty kroky a praskání větví. Takže uvidíme, Co tam najdeme? co tam najdeme. A jdem. Veverky ve stromech to asi nebudou. Protože se to ozývá spíš ze země. Ale přesně letadlo můžete vidět. Víš čo? To je veliký.
To je přesně akorát tak dělaný na ukřižování. Zdá se mi to, nebo slyším koně. No, řekněme, že po 2 hodinách pobytu tady to začíná být docela strašidelný. Začíná, já už začínám mít dost. A začíná to být čím dál tím strašidelnější, protože ty zvuky se začínají ozývat čím dál tím víc. Nicméně jejich existenci pořád nedokážu lokalizovat. Tady to vypadá jak ty vole ve stínu. Chvilku jsem si myslel, že to je nějaká čarodějnice. Oťák. To je, co to je, tak jsme to asi vyplašili. Co je? Ne, dobrý. Ty čo, ten... Hejbající se ten, viď? To mě vylekalo docela. Otázkou je, proč se hejbe jenom on. A co? Jo, tamhle to. No? Čím tě tady člověk je? Tím víc to na něj dolíhá, co? No. Úplně tě to tady semílá pomalu. Přesně. Ty pičo, Člověk- co to kurva? Člověka vyděsí úplně jakákoliv malá větívka. Čo, vole? Ty vole, tak když se koukneš do té temnoty. A teď jenom objeví se tam nějaká postava vzadu. Co bys dělal? Kdyby se tam vzadu objevila najednou postava, silueta nějaký postavy a hejbla se a utekla. Kouknul bych se, jestli jsem to měl v záběru. Slyšel jsi to? Ne, co jsem měl slyšet? 2krát za sebou to bylo. A co? Znělo... Jo. Ale v dále, hodně ve velký dále. Jo, ale ten tam štěkal celou dobu, tohle znělo jako... kojenecký nářek. Někdo tam je. Často. To je pes. To je slyšel tam tať. Co? No nějaký zas kroky. Odkaď tamhle. Kroky a praskání větví. Spoza kostela. Teda kapličky. Dveře jsou pořád zavřený. Tamhle. Ukáž. Tamhle něco je. Ještě by to mohli být ptáci. Teď mě napadlo. Ty můžou odletět. Jdem se tam podívat. Tak jo. Protože ptáci můžou dělat takový lety. Oni zase odletí a to neslyšíš. Teda doufej, že to jsou ptáci. Tak já budu vepředu jako největší hrdina. A kdybych umřel, tak to bylo pro vědu. A nic tady není. Přitom tady odsaď se ozývaly praskání větví a nějaká chůze.
aby jsme ho viděli. Ještě bych se naposled zkusil mrknout zpátky k té mohyle. Jo. Jo. Chladno. Že už je tady chladnějc. Skoro bych mi mraz po zádech. Mně taky. A teď znova. Teď znova, no, přesně. A teď ještě. A ještě víc, úplně. No. Teď to úplně cítím jak svině. Do píče. Změř to tady schválně, kolik to má stupňů. Nevím, nemám to. Ty ho máš. Mě tady běhá úplně celou dobu teď. No. Taky mi z ničeho nic úplně. To bych mraz po zádech. Tady normálně 20 stupňů, je tady teplo jako svině, ale mě jako sa. Mě taky tady úplně na tom místě, pojď sem. Tady stůj. Ale je tady 20 stupňů. Končujeme tady činnost, poněvadž a protože nám došly místa na paměťových kartách, když už to dál nemůžeme moc natáčet. No a jsme vyděšený až na prdeli. Jako, abych řekl pravdu, tak mě už je tady špatně dejchá dost. Jako, cítím jako mě tlak. A vůbec mi tady jako už není dobře, takže jsem rád, že už budeme